Krásný den, přátelé. Jelikož je dneska hodně silné datum, 28. srpna 2025, můžeme se podívat, co toto datum přináší z úhlu energie, z úhlu kartiček, které jsem pro vás vytáhla. Každopádně tento den přináší náhlé změny, odseknutí, jasné rozhodnutí. Je to energie, která ukazuje na ukončení starého cyklu a obnovu nového cyklu. Máme tady obrovskou šanci začít znova a čistě. Srpen, ta 8, je přerod, je to transformace, nese klid, nese určité období ukončení a už se k tomu nevracet. Vemte si, že ta 8 přináší věm, že něco v nás umírá, aby mohlo v nás povstat nové s těmi energiemi novými, kterými procházíme. Číslo 2025 je to hodně silné číslo, které nás provází celým rokem. Ukazuje na přízeň, ukazuje na radost, na pozvání. Je to velice jemná vibrační energie, která vlastně nám dává šanci, abychom těžší chvíle prožívali jemněji. Součet celého toho datumu nám dává 27 a to je číslo, které já vidím v bodech, kde máme otevírat komunikaci, získávat informace, které jsou vhodné pro nás, informace, které nás nebudou manipulovat, ale takové informace, se kterými budeme souznít. Faktem je, že jde o den, což už naznačují kartičky, kdy si máme poskládat naše myšlenky, naši psychiku. Uvědomit si, co s námi rezonuje a skutečně pustit takzvaně ten dlouhosáhlý seznam potřeb, který jsme potřebovali v minulosti. Takzvaně přestat psát, nebýt sami na tom měsíci daleko od lidí. Říká to, že se máme pustit té nejistoty, abychom nemuseli balancovat, ale abychom věděli. A věděli intuitivně. Věděli, že ten pud intuitivní nás dovede vždycky do místa, kde nás osvítí hvězda. A ta hvězda jasná, ta prostě přináší obrovskou naději, světlo, požehnání. Je to o rozjasnění naší osobnosti, našich dovedností, způsobu přístupu k problémům, že najednou víme. Takže jsou to psychické karty obě dvě, které nám dopomohou vyrovnávat. Spravedlivě vyrovnávat, vyvažují nám tu cestu. Něco, co se děje s vyšším řádem, něco, co na nás působí zvenčí, nikoli v té naší lidské rase, ale z vesmíru, s energiemi, které vnímáme kolektivně. A faktem je, že do budoucna nás to bude nutit vyhodnocovat, co je a není správné, jaké způsoby myšlení byly správné, jaké způsoby myšlení máme teď a co se způsobem myšlení podnikneme, tak, aby ten život byl v rovnováze, aby ty misky vah opravdu byly v rovnováze s rozumem i citem a zároveň v nějaké té společenské roli, kterou žijeme. A ať chceme nebo nechceme, jednoho dne se budeme muset rozhodnout sami. Nečekat, až o nás bude rozhodnuto. Nečekat, až my budeme stát v lavici spravedlnosti
kde budeme čekat na verdikt a s napětím očekávat, zda jsme nebo nejsme vinni. Takže udělat rozhodnutí, i když to bude těžké, tak stejně to rozhodnutí přinese do budoucna klid a vyrovnanost. A tady tato celková kombinace svým způsobem pojmenovává, co je pravda, co je období nejistoty, co nebo kdo nám svítí na tu cestu. A ať chceme nebo ne, můžeme si říkat o svobodě cokoliv, můžeme pojmenovávat, ukazovat na druhé, že nám někdo bere svobodu, tak je potřeba nastavit i ten náš osobnostní řád, vnitřní řád, aby všechno bylo vyrovnané a v souladu s naším tělem, s naší psychikou, s naším vědomím, že ta naše osobnost přispívá k životu jako vůbec. To znamená obecně, aby jsme se cítili spokojeni, vyvážení, nevyčerpaní, aby jsme necítili tu vyčerpanost, ale naopak, aby jsme vnímali celistvost. A je to hodně důležité. Takže z mého pohledu je to hodně silný datum, který nám může hodně pomoci udělat analýzu našeho myšlení a vyhodnotit, zda to naše myšlení je opravdu v reálu správné nejenom pro nás, ale i pro všechny. Doplňující kartička je zpráva jít tomu naproti, nebojovat. Můžeme hledat důvody samozřejmě, proč to nejde, ale tím se zdržujeme a vyčerpáváme. Můžeme ukazovat na druhé, že kvůli nim to nejde. Zdržujeme se a vyčerpáváme se. Naopak bychom měli pozvednout našeho ducha a vnímat ten život jako dar, co můžeme udělat, co musíme udělat a co bychom měli udělat. A ve chvíli, kdy si tohle srovnáme v hlavě, tak najednou budeme všichni vnímat, že to jde také i v těchto těžkých podmínkách. Nebojujeme. Naopak, spolu plyneme, spolu tvoříme. A tohle je obrovský smysl života tady a teď. Tak přátelé, mějte se krásně, spolu tvořte, vnímejte a žijte. A přeju vám mnoho dobra ve vašem životě. Mějte se krásně, vaše Isabelka Amelie.